Slušivé dámské kalhoty Runbolt Light nám přichystal švýcarský Mamut. Určeny jsou především pro pohodovou turistiku. Jejich materiál je elastický, příjemný na těle, takže se v nich klidně můžeme i proběhnout. Osobně mám ráda, když můžu kalhoty operativně během počasí na výletě zkrátit. Tyto kalhoty umožňují stáhnutí pomocí šňůrky ve spodním lemu nohavice a tím je můžeme vyhrnout a získat z nich 3/4. A když je ještě teplej, tak je během chviličky sundám, zbalím do malého balíčku a natáhnu sukni a můžu pokračovat v túře. Kalhoty jsou navíc vodoodpudivé, takže se ideálně hodí do letního proměnlivého počasí.